U dalšího dílu Plzeňská vychloubání vás vítá Plzeňák Richard, který se dnes bude vychloubat tím, co všichni dobře víme, že už se blíží ten rok 2015, kdy Plzeň se bude pyšnit titulem Evropské hlavní město kultury 2015. Právě teď se nacházím tady v Pražské ulici v Plzni, která také finišuje, co se týká úprav, aby v tom příštím roce byla nádherná jako zbytek Plzně, protože právě tady sílí totiž kanceláře projektu Plzeň Evropské hlavní město kultury 2015 a právě tady nás přivítá tisková mluvčí Mirka Rajfová. Ne každé město v Evropě se může chlubit tak krásnou vodárenskou věží, kde se snoubí historie s tou současností. My se chlubíme navíc ještě právě současně vámi, protože takových měst, jako je Plzeň v Evropě v tuto chvíli moc není. Kolik měst vlastně se mohlo kdy pyšnit takovým titulem, ví se to? Jsou to desítky měst, ten projekt běží od roku 1983, takže Plzeň patří do opravdu pyšné rodiny evropských hlavních měst kultury, mezi kterými byly třeba Glasgow, Madrid, Florence, Amsterdam, Liverpool, takže opravdu proslulá města. A my se teď budeme chlubit tím, co připravujete, protože už jenom ty přípravy jsou živé, vy tím žijete od rána do noci. Co teď aktuálně tedy pustíme do světa? Tak jedním z velkých plzeňských témat je Jiří Trnka, rodák z Plzně, otec animovaného filmu, který měl v minulém roce výročí 100 let od svého narození a my chystáme na rok 2015 dvě velké výstavy. On Trnka nikdy neměl vlastně nějakou celou souhrnou výstavu, která by představila, co všechno on dělal, jeho knižní ilustrace, malbu, kresbu, ale i tvorbu pro děti. Všichni určitě znají tu jeho nádhernou knížku Zahrada, takže my spolu s jeho synem a vnukem Janem a Matyášem Trnkovými, tak sem do Plzně chystáme vlastně výstavu Ateliér Jiřího Trnky a pak Zahradu Jiřího Trnky. Dá se nějakým způsobem to historické dílo jeho přinést současné generaci nějak moderněji, aby i jí to chytlo? Přesně o to se snažíme, ta Zahrada Jiřího Trnky bude vlastně hodně interaktivní, hravá, bude to taková zážitková věc v Západočeském muzeu, kam přijdou děti, rodiče a vlastně dostanou se do toho světa té zahrady. Oni si tam budou hrát s tím strpaslíkem, s těmi slony, kteří v té knize vystupují, oni se vlastně stanou těmi postavami v příběhu. A není problém třeba se starými Trnkovými filmy v kontextu s novými technologiemi? Dají se filmy digitalizovat, je to jeden z našich projektů spolu s Ministerstvem kultury. My bychom chtěli staré pověsti české, které vychází z díla Jiráskova a Trnka je nakresl, tak zdigitalizovat, aby se mohly promítat v dnešních kinech po celé České republice. My tady mluvíme o projektu s panem Trnkou spojeném, ale takových projektů v rámci Plzeň 2015 jsou stovky, možná ještě více. Který další třeba není tak viditelný přímo na ulici? Je třeba za zdmi domů, chodíme kolem nich, v Bendovce a podobně, narážím na pana architekta Lóze. Máme se určitě čím chlubit, ač to sami třeba mnozí Plzeňané neví a v České republice a v Evropě je to velká rarita. Jsou to bytové interiéry architekta Adolfa Lóse z počátku 20. století. On vlastně působil nějakou dobu tady v Plzni, ale je známý i ve Vídni, v Praze, slavná Millerova vila. A my tady v Plzni se můžeme pochlubit více než desítkou jeho interiérů, které tady navrhoval. Z nichž některé se teď renovují a budou zpřístupněné veřejnosti v prohlídkovém turistickém okruhu, takže to bude jedinečný zážitek pro milovníky architektury a i pro spoustu zahraničních turistů. Mluvíte o zahraničí. Je opravdu o nás takové povědomí v zahraničí, že Plzeň fičí, že prostě o tu Plzeň jde? Takový nějaký třeba vyhlášený zahraniční průvodce má o nás vůbec nějaké povědomí? Už jsme se dostali opravdu do hledáčku evropských serverů, cestovních kanceláří a právě turistický průvodce Lonely Planet dokonce doporučil už letos Plzeň jako jednu z 10 nejzajímavějších destinací v Evropě. Ale to už je skoro, aby nám mráz běhal po zádech radosti. Přátelé, to je opravdu nachlubení, protože jde o prestižní server?
Přesně tak, podle něj vlastně cestují tisícovky turistů individuálních, kteří si třeba nekupují zájezdy u cestovních kanceláří, ale dají právě na doporučení tady toho průvodce, takže už teď můžete potkávat v ulicích opravdu daleko víc zahraničních hostů, než tomu tak dřív bývalo, a v příštím roce se asi budeme mít co ohánět. A když k tomu přičteme ještě třeba to, že na nás pohlíží Evropská unie jako celek, když tady budeme tedy mít takovou slávu v příštím roce, dokáže nějak ocenit vaši práci, potažmo práci celé Plzně a kraje a všech zasvěcených na tom projektu? Evropská unie ten projekt opravdu bedlivě sleduje a my se můžeme teď pochlubit tím, že jsme dostali pochvalu formou ceny Meliny Mercury. Je to vlastně finanční ocenění ve výši 1,5 milionu euro. Takže tím Evropská unie přispěje na ten projekt, je to vlastně zhruba 40 milionů korun, které Plzeň dostane za to, že opravdu pečlivě připravila ten projekt, že se Evropské komisi líbí a že ho považuje za kvalitní a doporučení. Hodný. Tedy přátelé, chlubíme se do celého světa, že taková Plzeň je tady, že takhle zkvétá, a to ještě není rok 2015, co teprve pak. Mirka Rajfová, Evropské hlavní město kultury 2015 a vaše Plzeň.